Kouzelník Haza uvádí. Nazdar lidi, já jsem Kouzelník Haza a vítám vás u takového uvítacího videa. Točil jsem pro vás vlog se zeleným plátnem, bohužel jsem se u klíčování tak naštval, že jsem to radši ani nerenderoval, takže bohužel jenom takhle audio, ale videa se zeleným plátnem se určitě někdy dočkáte. Řeknu vám dopředu, těšte se, protože dají se s tím dělat úžasné věci. Tak a teď přejdeme k hlavní pointě tohohle videa. Chtěl bych se vám představit, chtěl bych vám říct, co budu točit, což je samozřejmě třeba i z toho názvu, z mýho jména. A takže začneme, hned přejdeme na to, kdo jsem. Jmenuji se Kouzelník Haza, někteří znáte moje pravý jméno, ale tady ho uvádět nechci. To je trošku soukromý. A takže takhle, můžu říct možná kolik mi je mi 13 a jak jsem přišel ke kouzlení. No tak přišel jsem ke kouzlení od jednoho skvělého kouzelníka, Radka Kouzelníka, o němž jsem se dozvěděl pomocí Nejfejka a pak jsem si teda řekl, že by bylo super jakoby natočit třeba taky nějaký kouzlo, nebo ne natočit, naučit se nějaký kouzlo, no a teď už proč třeba ne natočit. Jak už jste teda určitě poznali z mého jména, tak na tento kanál budu dávat hlavně kouzla, který budu točit teda já. Občas třeba v nich budeme dva, to bych se ještě s někým musel domluvit, protože na nějaký to kouzlo potřebujete opravdu nějakou asistenci. Takže jaký videa na tomhle kanále můžete očekávat? Samozřejmě kouzla, nějaký návody třeba na karetní manipulace, pak bych chtěl dělat třeba nějaký jakoby real life tutoriály, to znamená tutoriál, já nevím jak si, já teďka mi nic nenapadá, jo, já nevím, nebudu samozřejmě dělat tutoriál jak si zapojit obvod, jo, nebo jak si zapojit monočlánek, ale jo, prostě jak si udělat čaj, nebo jak si uvařit toasty a tak dále, takovýhle různý blbosti. No a možná bych chtěl točit nějaký recenze na cokoliv, na co byste třeba chtěli, na nějakou hudbu nebo kouzelníky a takhle. A možná i nějaký třeba vlogy, třeba s tím spojený to zelený plátno. Doufám, že víte, co je to zelený plátno, nebo co se s tím dá dělat. V podstatě máte za sebou, natáčíte se, máte za sebou zelený plátno. To zelený plátno pak můžete odstranit a dát tam něco úplně jiného, třeba takového smusu nebo gogouše. K tomu jsem se dostal teda, co budu točit. S tím se odvíjí další věc, jak často budu točit nebo jak často budu vydávat videa. Tímto se opravdu nechci omezovat, protože sám nemám moc času na tohle ty věci, takže berte tenhle kanál spíš tak, že prostě jednou za týden, 14 dní, maximálně 14 dní třeba, nebudu říkat limity. Prostě vyjde video, vy se na něj kouknete, řeknete si super, dobrý video, nebo třeba špatný, mohli by se na tom něco zlepšit, napíšete mi komentář určitě hezký, co bych mohl zlepšit, nebo že je to dobrý. A prostě nečekejte, že bych prostě každý den vydával video. To ani u toho kouzlení nejde. A i kdyby to šlo, tak já prostě na to nemám tolik času. Tak, to je teda jak často budou videa. Jinak chci to teda udělat kratší. Kontakty, e-mail na mě je kouzelník. nebo bez diakritiky kouzelník.haza@gmail.com. To je můj mail a moje webová stránka, kam ještě budu přidávat teda nějaký kouzlení, tak nebo samozřejmě to, co bude tady na YouTube, tak to je www.mrhaza.8u.cz. Jo, je tam potřeba to 8u, to je důležitý. Nemám zatím vlastní doménu, ale to je k jiný věci. Takže tam takhle mě můžete kontaktovat, na tom webu najdete i nějaký mý grafický práce. Jinak na kanál si budu dělat grafiku výhradně sám. Jedině třeba, co bych si nechal udělat taky intro, ale možná jste viděli i u toho videa intro, tak napište, jak se s vámi líbilo.
Chci říct velmi důležitou věc, asi nejdůležitější z tohohle videa. Prosím vás, až vyjde kouzlo, nebo až budou vycházet kouzla, nepište pod to kouzlo, pokud jste poznali, jak jsem to udělal, to kouzlo, nepište do komentářů, jak jsem to udělal. Za prvý to nemusí být úplně pravda, za druhý to může být pravda a zkazí to překvapení v podstatě těm druhým, který prostě nevědějí, a v tom je to kouzlo. Ještě bych chtěl říct, nevím, kolik chci dělat kouzel do jednoho videa. Já bych to viděl jedno, možná maximálně dvě, i když budou vycházet videa míň, tak třeba dvě, možná jedno. Jo, když vyjde jedno, tak vyjde video častěji, když vyjdou dvě, tak to třeba bude na týden, na 14 dní. Tak, to je všechno, já doufám, že jsem to tak nějak všechno zhrnul do videa. A já doufám, že se vám teda video líbilo. Mějte se hezky. Určitě mě odebírejte, pokud chcete vědět o všech novinkách. A zatím čus.